Hello there, tady je Hesvor, známe Hybrid Season. A vítám vás u něčeho, u čeho jsem vás chtěl přivítat už před hodně dlouhou dobou. Vítám vás u Ravenfieldu. Ano, pokud nevíte, co to je Ravenfield, přišli jste odeca od hodně. Ravenfield je kombinace Battlefieldu a Call of Duty ve vtipné grafice s realistickými prvky. Ano, vojáčci můžou vypadat takto. Pojďme si ukázat, co se tady dá dělat. Ravenfield je úžasná věc, která se dá namodovat. Takhle vypadají vanila jednotky. A já, když si tady otevřu svoje kombinace a dám si tady Modern Combat, no, na něco, na chvilku, je to o něco jiného. Když si dám tady Vehicle Switch, zde si můžu upravovat vozidla, co budou používat jednotlivé frakce. Frakce se rozdělují na Eagle, což jsou modrý, a Raven, co jsou červený. Takže já to dělám jednoduše. Raven jsou Rusáci, Eagle, America, protože Eagle. Takže, když půjdu třeba do Cars, tak tady mám 6 různý vozítka, co jsem si tady nastahoval. Mám tady momentálně 140 modů. Já třeba tady dám jako jejich auto, jim dám mangrove, což už tam bylo. Komoret, tank, útočné vrtulníky, letadla, lodě, je všechno součástí vaší výbavy a vaší armády. Jak si to nadefinujete? Takže ano, můžete to udělat tak, že budete mít hru, nebo že budete mít udělaný loadout na druhou světovou válku a vaši pěšáci budou používat moderní zbraně. Útočné letadlo Američanů, nebo Eagle. Mám A10C, protože je overpowered jako prase. Stíhačky tady jsou, co mám tady, jsou F14, F220, MIGI 27, které jsou sakra dobrý, AC-295 a je to úžasný, má to Hydry, Hellfire, B-ničky, B-dvojky, Bomber Plane, mají Vindicator, což je chyba, mají mít MIGI 27 bomber, jo, MG Turret, kulomety, Rusáci, kde dostanete tohle, antitank, Talon třeba, anti-air, Viper, naše anti-air bude Hopotl, anti-tank bude tou, back, já se to tady uložím, safe. A teďka zbraně, weapon mod, weapon, takže tady si můžete dát toggle all, neboli všechno bude vypnutý, teďka, když to není zakřičkovaný, tak to je vypnutý. Co pro to znamená pro nás, že tady se zkrátka Urban Warfare, což je obrovský mod na zbraně, který si já takhle zaškrtnu, protože chci, aby měli jenom ty zbraně. Což tam jsou odstřelovačky, raketomety, to si všechno ukážeme, je tam toho zábav. Custom mapy, tady máme mapy, co já jsem si stáhl, teďka momentálně si chci vyzkoušet mapu, na který to budu natáčet, je to. Tady Brandvar a oblast, tady ty dvě jsou nový. A dáme si Imagine. Dáme si počet botů 100, ne, nebo 60, neboli 30 na 30, herní doba short, nebo normál, což znamená, je to na 3 vlny, 100, 100, 100, potom 200, 200, 200 a největší je 400, 400, 400, to je na kily. Short je 50, 50, 50, takže 150 kg dohromady, tady máte 300 kg dohromady. Náš bitevní vrtulník je Apache, kterým já dvakrát nejsem spokojený. Ale bohužel nic jiného tam dát nemůžu, protože jsem si nic jiného nepřidal. Apache tady dobře zpracovaný, je nádherný model, to až uvidíte. Ty zvuky jsou kouzelné. Tak, mutátory se zapneme 2042 HUD. Mutátor jsou věci, jak můžete vidět, vtipné věci. Není tady multiplayer, a je tady chat, to znamená, že ajíčka budou reagovat na ten styl, jak je zabijete. Což je také velmi vtipný. Jsem udělal krátký střih, protože ono se to trošku vždycky sekne během loadingu. Tak, máme načteno. Jdeme sem. Naši primární výzbroj bude
Urban Warfare si vememe Scar 17 se sekundárkou, si vememe MP5, raketomet, si nevemu, ale vemu si odstřelovačku, Squad Leader Kit mě už nebaví, místo toho si vemu tady Vanilla Plus, nebo ne, prostě Vanilla Plus, Equipment, Saber ne, Anti-Armor ne, granáty, jo, fragy. Deploy now. Tak, momentálně jsme na pouštní mapě, to je taková krátká. Taková hodně hezky udělat. Tak, no, a mám ska. Máme tady strikery, máme leopardy. A je to trošku nahlas, já to malinko. A jinak ano, zvuky, animace jsou krásně provedeny. Takže naše jednotky mají leopardy a jejich, když se pojďme tady do Gravenu, mají spruty. To káčko, to je mutátor, to je spalování věcí. Protože ajíčka vám hodně, teď kurně fix už je tady. Ajíčka jsou fakt jako Battlefieldu, Battlefrontu. Mám kradou věci. Nice. Jedna sakra, sůj se před! A víte co? Tak si to hned koukáš. Dáme tady Eagle. A vemem si. Strikerem, guys. Ahoj. Fkem nasedáme. Kolečkem měníme zbraně. Modrý jsou naši, červený jsou nepřátelé. Pálo. Vedle. Zbraně, tak to je 1, 2, 3, 4. Ahoj, rusáci. Ta 50 kard je úplně hrozný, nevíc. Oj, sprut. Vedlo? Ono to MGS-kový striker moc nedává dolů. Vehicle disabled, pojď. Ne? Máme ho. Jsme lehce poškozený, to je ještě v pohodě, na špičce máme reper. Pozor na to, někde tady budou nepřátelské tanky. Mělo tu sprut, haj. Hoš, šip, vedle. Ajčko je velmi přesné mimochodem s vozidoma. Hlavně z letadla. Jau! Tohle byla pěkná perga. Opravdu. No, to jsem si pomohl. To bylo RPGčko. Což je kravina, protože jsem mám slavný armor. Jair. Oba jsme nejde do ránu. Vedle. Zahajzujem. Vehicle disabled both. Zásek. Okay. Po menším střelu jsem tady, hra se sekla z nějakého nepochopitelného důvodu. Uazi! Ach, regali. Přepravit na háčka. A jeden, jde obsadit Cčko. Ty vole. Zdechni. Tahle 50 dává všechno do ránu, je to 50. Ahoj. A do hajzlu. Fallback, já zase se budu zavolat. Sakra, zabil jsem našeho. A nic nám se pítí.
na to pojď! A dojde. Hej, spomím se tady. A pojďme si ukázat něco zábavného. Oh, spadlej Black Hawk Bester. Leopard, to já chci. Já chci brd. No prostě jsem si sprdel i tak chvíli desítky. Jo. Tak startuj! Čumte! Vypadněte nebo aferu. Zetko zatáhne podvozek. To není u všechno tady, ale to je u módu většího. Momentálně máme přesil jako kráva. Jelikož na této mapě nejsou letecké jednotky, budu trošku dominovat na chvilku mapě a scénáři. Ahoj, tady máte bomby. Sakra, jsem to hodil vedle. Mám Mark 82, X-Cam jsou světlice. Krásný. Jsem tam odpálil spruta. Dupnu sprut, nebo to má better, tak? Strom. No, tohle by bylo to. Ale já vím, že vy chcete vidět ještě to druhý lítací. A to jsou vrtulníky. Já si Apache, kterým, že jak říkám, nerad lítám, protože vrtulníky je ta nejvíc citlivá věc. Mimochodem, podívejte se na ten model. Nechci na kameru. Vrtulníky mi tady přijdou hrozně přecitlivili, hele. Pač je to dělaný pro dva, takže já nemůžu používat Hellfire. A nebo jo? Jo, dobře, tak můžu. Já jsem ve dvojce. Ale tři rány na zničení spruta. On se převrátil. Co na to? Ne, jsem zabil našeho. Ruský vrtulník je tam od 52 je mnohem efektivnější, protože má pilot má gun. Nám bohatě stačí vehiku udělat disabled a on se vybouká. Pojď. Parka, ty. Jinak X-Cam jsou světlice. Co já chvilku můžu takhle přesednout na to, ale ve vrtulníku to není dobrý. To je spíš žádný, když máte letadlo. No, tak tohle by byla tahle mapa. Já F8 máte takhle screenshotický režim. Já jsem hledal, čím se vypínají. V 11 máte frame rate, což
Já když momentálně natáčím, tak to jde na, no, kolem 20. Kdybych nenatáčel, tak to je tak na 60-70. Pojď. No hej, teď si tu hrozím. Super, vidím se. F10, jo, F10 Special ID. Kapsokem máte takovýhle speciální slow motion mod. Tady když se vidí takový epický záběry. To bylo teďka to, co jsem momentálně udělal. Takže já můžu zjít na páč a udělat. To lítání je tady skvělý, hnedka si na to zvyknete. No vidíte, 50 kg a 2 smrti. Protože vrtulníky jsou overpowered, to si nějako letadlo. Sakra, to jsou. Když zmačnu Ečko, tak to je autohover. Daj. Ečko máte autohover, což znamená, když chcete statický a lítat se nahoru a dolů. Neboli attached Apache, lítat s ním jako fakt s Apache. Jak se má, tak můžete. Jau. No. Dáme si quick to menu. A já jsem postřihnu hnedka tady zpátky. A ukážem si další zábavnou map. Tak, po krátkém střihu, jak jsem řekl, jsem zpět. A vítám vás na mapě Drevenský, což je Ukrajina. Ukrajino-ruská mapa. Je tady vzor což je ruská mapa, nebo taková prostě klasická ruská Ukrajina styl mapy. A mně se hrozně líbí, je pěkně udělaná a je velká. Což já mám rád jako velký mapy. Jo, Nkem máte nokťák a Bčkem máte ten mal. Je tady letiště, což znamená, že nepřítel by měl mít pravděpodobně hnedka už vzdušné not. No do prdele. A je tu největší problém, kámo, v 50. Ojka. Ty vole, se trefil. A já se trefil znova. A já se trefil po třetí, nice. Jak tenhle damage jsem mu fakt asi já neudělal, to bylo. To je vůl. No, ono jako reálně bych vynikl, jestli mě kdy. Debil, tajíčko. Fuck you, jdu na základnu, jdu toho se střelit flakem. Ale se nebyl dobrý nápad. My tady máme Ačka, vole, ale ty nejlepší kreteň, to nepoužijou. Máme ten nejlepší Ačko, máme tady Gepard. Auto, get on the Ačko. Eat same side! Ty vole. Fuck you. Padá. Boom. A
Ještě co si ukážeme za techniku je třeba Venom. UH1 Y. Měli mi oblíbený vrtulník z Battlefieldu 4. Momentálně tady probíhá bitva o farmu. Kryá nemůžu pomoct, protože nemám útočný vrtulník. Ale jsme tady, je tady letiště, takže já si tady přistanu. V podstatě tady udělám takhle fast deploy. Vyhodím paták, ten je mezerníkem. Klasicky. Ne, širko. Káčko. A... kde děl? F14, super target. Co se tady vypojí? Tady něco vemu. Tak do toho nasední. To je vždycky největší problém, zjistit to místo, kde... To je toho nasedá. Uj. A jestli budou mít kamo, což věřím, že zase někde spavnou. Co věřím, že ho zase někde spavnou, tak se s ním hezky... ...pořádám. Jo, takhle se vypíná za bezpoň. Home a end. F14 je tady velmi overpowered letadlo, pochodem. Já takhle se. Přestanou slovy Eagle. Raven, SU-25, což je nepřátelský ekvivalent AR-10. A musím říct, že když jsem tenhle mod, kurva, se přivazil, když jsem tenhle mod našel, tak jsem si ho za prvý strašně oblíbil. Za prvý kvůli ty výzbroji, co to SU-25 má. Za druhý ta kamera, co tady vidíte. Ta kamera, co se mi tam vymění. Kurva, se dal F-ko. Je kamera. Já jsem se vypadám bez pomoci. Vypadám, to je padák. Ta kamera, abych to znovu řekl. Doufám, dobrý. Proč to dělá tady ty mikrozáseky? Tady ty mikrozáseky během toho nahrávání už mě začínají srát. To je když točím Minecraft, to je když točím všechno. Ach jo. Už to chce hold, nový procák. Jak bych, abych mě pokračoval. Ale kamo. Abych vám pokračoval. Ty kamery, co tam vidíte, jsou kamery, které ukazují, co máte zaměřené. Co zaměřuje vás. Třeba teďka tady zaměřený ten kamo, který někdy proletěl, otravný. Já ho najdu. Tamhle. Asisty. Sledujte ten počítač dole, vedle radaru. Momentálně epický, krásný kill. Sakra. Jo, to jsou bomby. Ty fungují tak, že tam, kam ukazuje ten váš... ta kamerka, tam bomba dopadne. Hele, Quicksilver. Jau, ne, Quicksilver. Chura. Jo, Včkem má SU-25, obyčejný Včkem má airbreaky. Který samozřejmě dělají to, že ten stroj je obratnější o hodně. Momentálně si dám asi multik. Jau. Hodně pěkný multik, jo, mimochodem.
jsem tam jich vymazal docela dost. 18 kupy. Co? Kunule, ty vole. Máte někde tamo 50? Máte, ale není ten posádka. Tak, jsem jim upnul, co ne, už není kde, teďka se nepr... Hele, kolik jich tady je? Tohle mě došly bomby. Já hodil jenom jednu, tam mohl být takový epický prolet. Jo, jinak na levo jste si mohli všimnout, že vidíte killfeed. Co dělá ten Battlefield hub? Ty vole, tohle bude. Masakr! Tak, ten byl pěkný. Uděláme prvou otočku. Máme ještě bomby, tak je to hodíme. Nazdar a nazdar a rakety. Jo, tohle mě baví. Jinak Ravenfield se dá sehnat na Steamu za krásných 15 Eček. Když jsem mě zabil našel. Ho, mě ani netrefili. Říkám, jo, tohle slučka je overpower. Stejně jako A10, ta je úplně stejně. Oba dva mají stejně výkonný zbraně, u A10 je nejlepší. U A10 je samozřejmě největší prdel používat ten kanon. Nejlepší prdel používat ten kanon, protože dělá hezký zvuk, dává masivní damage. Ale u tohohle střídání zbraně je prostě úžasný a já se jdu hodit na chvilku na zem. Jau! Čím se to zabil? Von tahá pomoc. Pojďme si ukázat trošku jinačí zábavy, co tady máme. A to bylo... Rebel Alliance, Galactic Empire, T-19. Nejlepší Star Warsová zbraň moje NG-42 ve Star Wars, prosím. Jo, můžete si tady tahat jakýkoliv zbraň. Torec. Dostal headshot. Když se vám tam ukáže tady ta lepka, tak to je headshot. Jo, tady ty slow motiony, to je, když dostáváte dip. Cípni. Jau, 18 zápeček, to není dobrý. Auto heal tady není, až takový Battlefield to není. Musí tady být medic, nebo se pokládají vlajky, který dávají permanentní heal. A já reálně krvácím. Pomalu budu ztrácet za chvilku HPčka. Potlačující palba, tebí to. A to jsou si zelené. No, borec dostal, čím to dostal. Galilem, ok. Já jsem si přidal kulomety, já jsem chci vyzkoušet. Jakože realistický kulomety. Já, tady jsou samopaly, tady jsou pušky. Kde jsou moje kulomety? Já jsem si přidal gesto. Thompson, tady je Thompson.
Chris Vector, nice. A vezmeme si pomohl. Takže tady je Karel Gustav. Upsí. Dělej, spavni, spavni. Tohle je chaos prostě. My o chaosu? Ano, mám tady Warhammer. Mám tady někde Warhammer věci. ADF, CSA, TLIO. Shit, tady to umírá. Ty vole. Bastard. No, Vector. Ty vole. Jako normální prasopalka. Yeah. Headshot raketomet. Jau. Piu. Vedle. Gangsta. Ano, to jsem tady si. Já letu. Jeden, Tomahawk. Tam je. Au. Au. Jo, to je Galaxy Civil War. Clone Wars, Flag, Star Wars, Star Wars? Tohle ten je retardovaný. Nevím, prostě co jsem dal. Raven, kde... Ano, je tady Geramt. Pojďme si tady regulovat. Pomenu se zde. Samozřejmě tady ty byty si ukázat celý, nebudem to by bylo dlouho. Tohle nízkopoligonový modely, ty jsou pěkný. Fungují, dávají masivní damage oproti. Já si možná nemůžu... Já si umřu zenku. Dělej. No, máte penaltu, když se respawnete jako jsem. 9 sekund, místo 6. Všichni po něm kropy. Jako jasný, vzal jsem si Javelin, ale... Doha, je. Indersery třeba. Ty zemřeš. Myslím, že po něm kropí ta... Striker. Vole, kde je řízený? Terko, sama, tady, skarpel. Já beru jednorang. Proč beru prostě ty protitankovky? Tohle by už řízený mělo. Jo. Ty vole, hodil. Raketa se netrefila. A bože. Ostupujem. Směr. Ačko. To šlo tiše. Nice. Ajte co, znáte mě, i já na to nepůjdu hezky. Leopard 2 a 6 si ukážeme jako finále. Samozřejmě, kdybyste chtěli další video z Rainfieldu, není problém, mě tahle hra hrozně baví. Opět. Je. Ten mrcha po mě hodil rakety. Tak, kanon dobrý. Opravit. Sice to bylo takový zbytečný, ale... Pojď. Někdo tady má raket medvízový.
koupit tu šrapnelovku. Traktor. Kurák, striker ho tady šikarnul. No tak. Nic, opouštím směr na letiště a do prdele kamo. To se mu jako... Just like Battlefield, tanks versus fucking helicopter. Jo, zábrany proti někovi, epické. Ty vole. Kdo jsem dal ty ješky? Ty vole, co? A, ten se ten jen tam pomůže k svajtění s vrtulníkem. Hele. Hele. Já se střelil vrtulník MGčkem. Hell, oh, fucking yeah. Oni vyskočili. No, tak si ještě na chvilku zalítáme s SUčkem. A my jsme to vyhráli. My jsme vystříleli. Tak jo. Tohle by byl Hrdselor z Dáme hru CZ. A já děkuju, že jste sledovali dnešní epizodu skvělé hry Ravenfield. Pokud byste chtěli další video nebo celou Let's Play sérii, není problém. Stačí napsat do komentářů. My se uvidíme u další produkce. Čau. Viděli jste video od kanálu Dáme hru CZ. Pro podporu kanálu stiskněte tlačítko odběru či lajku. Taktéž můžete se podívat na naše nové webové stránky či navštívit na náš Patreon. Taktéž můžete se připojit na náš Discord server, kde společně hrajeme hry, natáčíme a streamujeme.